Starý zákon obsahuje několik desítek knih, pocházejících z různých dob, z různých míst, od různých autorů a psaných také různým jazykem. Nicméně předávají se z generace na generaci jako ucelený soubor, jako by jedna jediná kniha. A jsou spolu s novým zákonem chápány jako jediná mnohohlasá výpověď. A k tomu patří nejen to, které knihy do starého zákona patří a které ne, ale i způsob, jak je řadíme. Protože to ukazuje a případně také druhotně ovlivňuje, jak tuto velikou jedinou mnohohlasovou výpověď čteme, jak ji rozumíme. Pojďme se na to tedy podívat. Když otevřeme nějakou českou Bibli, co najdeme? Starý zákon bude mít knihy řazené do tří skupin, ačkoliv tyto tři skupiny nebudou nutně nějak zřetelně odděleny od sebe, poznáme to spíš díky relativně pevnému pořadí jednotlivých knih. Nejprve najdeme knihy dějepisné či historické. Patří sem Genesis, Exodus, Leviticus, Numeri, Deuteronomium, také pět knih Mojžíšových jinými slovy, dále Josue, Soudců, Rút, první druhá Samuelova, první druhá Královská a první druhá Letopisů. Těmto knihám Letopisů se také někdy říká knihy Paralipomenon, případně knihy Kronik. Potom také Ezdráš, Nehemiáš, Tobiáš, Judit, Ester a dvě knihy Makabejské. Tolik alespoň v katolické verzi, z protestantské verze by bylo třeba vyloučit deuterokanonické knihy, v tomto případě Tobiáše, Judit a dvě knihy Makabejské. Jsou zde proto také uvedeny kurzívou. Tyto knihy jsou v rámci této skupiny řazeny chronologicky, to jest ve smyslu vyprávěných událostí od stvoření světa až po Makabejské války ve 2. století před Kristem. Druhou skupinu představují knihy mudroslovné, také poučné, sapienciální a podobně, těch názvů může být více. Patří sem málo, vlastně jen 7. Jsou to Žalmy, Job, Přísloví, Kazatel, Píseň písní, Moudrost a Sýrachovec. Opět se tu jedná o katolický seznam, v protestantské verzi nám bude chybět Sýrachovec a kniha Moudrosti, které jsou zde uvedené kurzivou, protože jsou to knihy deuterokanonické. Potřeba také dodat, že pořadí knih v rámci této skupiny bývá někdy volnější. Konečně ve třetí skupině jsou knihy prorocké. Jsou to Izajáš, Jeremiáš, Pláč, Báruk, Ezechiel, Daniel, Ozeáš, Joel, Amos, Abdiáš, Jonáš, Micheáš, Náhum, Abakuk, Sofoniáš, Ageus, Zachariáš a Malachiáš. I zde je vůči protestantským biblím o jednu knihu více, a to od deuterokanonického Báruka, který jako dříve, jako v ostatních skupinách, je také uveden kurzívou. Prorocké knihy dále dělíme ještě na dvě podskupiny. První z nich jsou tzv. Velcí proroci. Tradičně se mezi velké proroky řadí Izaiáš, Jeremiáš, Ezechiel a Daniel, ale zde vidíme ještě dvě knihy navíc, totiž Bláč a případně deuterokanonického Báruka. Je to proto, že Pláč a Báruk jsou velmi úzce spojeni s prorokem Jeremiášem a v tomto řazení starozákonních knih se umístují i hned bezprostředně za knihu Jeremiáš. Druhou skupinou jsou potom malí proroci, to jsou ti ostatní, těch je 12, a ty už dále nebudeme vypočítávat. Toto řazení a dělení knih je bytostně křesťanské a odpovídá z toho důvodu také naprosté většině dnešních českých a též světových biblí. Logika tohoto dělení a řazení knih vyplývá z toho, že sleduje časovou osu. Dějepisné knihy popisují minulost, to, co bylo. Mudroslovné knihy se vyjadřují k přítomnosti, k životu člověka tady a teď na této zemi, co je dobré, co je špatné. A konečně prorocké knihy odkazují do budoucnosti. Tvoří jakýsi most k novému zákonu, protože se k němu vztahují a mimo jiné hovoří o Mesiáši a o jeho příchodu. S tímto klasickým řazením se v jeho jakési v uvozovkách čisté podobě můžeme setkat například v Jeruzalémské Bibli. S mírnou obměnou se s ním setkáme i například v původní šestidílné Bibli Kralické, či v českém ekumenickém překladu. Rozdíl je v tom, že případné deuterokanonické knihy, nebo apokryfy chceme-li, jsou vloženy samostatně mezi starý a nový zákon a nejsou umístěny tak, aby v
jste čisté uvozovka podobně měly být v rámci historických, poučných nebo prorockých knih. Konečně se s tímto řazením setkáme i v dalších standardních českých překladech, jako je například Bible pro 21. století a další, ovšem obvykle již bez deuterokanonických knih. Ovšem řazení a knih a jeho logika stále zůstávají. Právě představené dělení Starého zákona zdaleka není jediné možné, i když je to nejčastější v našich zemích. Lze se občas setkat ještě s jiným, které také bude dělit Starý zákon na tři části. Ovšem v tomto případě první částí bude Tóra, neboli zákon, která se stává z pěti knih, Mojžíšových, čili z knihy Genesis, Exodus, Leviticus, Numeri a Deuteronomium. Druhou skupinou jsou knihy prorocké, hebrejsky Nevím, kam patří Josue, Soudců, dvě knihy Samuelovy, dvě knihy Královské, Izajáš, Jeremiáš, Ezechiel a kniha 12 malých proroků, kam spadá Ozeáš, Joel, Amos, Abdiáš, Jonáš, Micheáš, Nahum, Abakuk, Sofoniáš, Ageus, Zachariáš a Malachiáš. Dále je možné tyto prorocké knihy dělit na dvě části. Za prvé na knihy předních proroků, což je Josue, Soudců, knihy Samuelovy a knihy Královské, knihy, které bychom obvykle nazvali knihami historickými či dějepisnými. A dále tu máme knihy zadních proroků, což je to, co bychom skutečně nazvali spontánní prorockými knihami, sbírkami prorockých knih, a to je Izajáš, Jeremiáš, Ezechiel a 12, čili těch zmíněných 12 malých proroků. Třetí skupinou konečně jsou spisy, hebrejsky ketuvím, kam patří zbytek. To znamená Žalmy, Job, Přísloví, Píseň písní, Rút, Pláč, Kazatel, Ester, Daniel, Ezdráš, Nehemiáš a první a druhá kniha Paralipomenon, či kniha letopisů nebo kronik, jak chceme. Toto, co tu vidíme, je obsah a struktura židovského Tenachu. Tenach je způsob, moje jméno, jakým židé nazývají nejčastěji své spisy svou takzvanou hebrejskou Bibli. A struktura a řazení knih také odpovídá jiné logice, s níž jsou čteny, jiné než je ta křesťanská, kterou jsme viděli výše. V jádru všeho, na začátku a uvnitř, stojí Tóra, pět knih Mojžíšových, chceme-li nepřesně zákon. Kolem Tóry se ve smyslu komentáře nacházejí prorocké knihy a konečně vnější kruh kolem toho všeho tvoří spisy. Zde je vidět nikoliv časová linie od minulosti přes přítomnost do budoucnosti jako u křesťanů, ale je zde vidět ústřední význam Tóry, zákona, a to, jak všechny ostatní knihy se k této Tóře vztahují, komentují a vysvětlují. S tímto dělením se setkáme například ve standardním vydání hebrejského textu Starého zákona, to znamená v Biblii hebrajka Stuttgartensia. Z této verze, z tohoto vydání, jsou také potom překládány de facto všechny Staré zákony do češtiny. Jelikož je Biblia hebrajka Stuttgartensia přetiskem Leningradského kodexu ze samého počátku 11. století, je třeba říci, že samotný Leningradský kodex má ve skutečnosti jiné řazení knih, než jak se nachází v BHS, v Biblii hebrejské Stuttgartensia. To znamená, toto vydání BHS je věrnou kopií nebo věrným přetiskem textu Starého zákona z Leningradského kodexu, nikoli však řazení jeho knih. S podobnou strukturou se však setkáme i v křesťanském prostředí, například v tzv. Obtížných oddílech, což je řada publikací pod vedením již zesnulého profesora Hellera a profesora Prudkého, které se pokoušejí objasnit některé nesnadné pasáže Starého zákona. První svazek je věnován knihám Mojžíšovým, tedy Tóře, druhý předním prorokům, třetí zadním prorokům a konečně čtvrtý svazek, který byl nakonec poněkud přitažlivěji nazván Obtížné oddíly biblické poezie a moudrosti místo Obtížné oddíly spisů, tak ten je věnován spisům. Znamená to, že s tímto bytostně židovským dělením, opakuju, se můžeme setkat nejen v židovských vydáních, ale i mezi křesťany a v různých křesťanských dílech.
Toto tedy byla dvě základní standardní dělení starého zákona, jak se s nimi setkáme v různých vydáních a z nichž každé má svou logiku a svou výpovědní hodnotu, zvláště v kontextu věřícího společenství, protože ukazují na to, jak tyto knihy mají být čteny ve vztahu navzájem mezi sebou a hlavně ve vztahu k víře čtenáře. Je také vidět, že ačkoliv křesťané a židé mají téměř shodné knihy, čtou je značně odlišnou optikou. Pro studijní účely je však důležité umět číst jednotlivé knihy i sami o sobě, dříve než je vztáhneme k celku. Je totiž velice důležité a dobré si uvědomit, co vlastně jednotlivé knihy chtějí říct jako samo o sobě, jaká je jejich vlastní výpovědní hodnota a tím pádem, jaký je to literární žánr, nebo do jakého literárního žánru spadají, dříve než tu knihu zařadíme na její místo v rámci křesťanského starého zákona nebo židovského Tenachu. Otázka tedy je, jak to bude vypadat, když si rozdělíme starozákonní knihy nikoli podle křesťanského nebo židovského dělení, ale věcně podle jejich literárního žánru. Ve starém zákoně máme čtyři hlavní žánrové skupiny. V prvé řadě to jsou knihy obsahující vyprávění. Dále knihy obsahující různé úvahy, přemýšlení a ponaučení. Knihy poetické a konečně knihy prorocké. Nicméně k těmto hlavním čtyřem skupinám ještě přidáme jednu kategorii, kategorii nezařaditelných, kam nám však spadne jen jedna jediná kniha, a to proto, že je žánrově rozkročená, obsahuje dva literární žánry, z nichž jeden se nenachází ani v jedné z těch právě zmíněných čtyřech kategoriích. Nejprve tedy ke knihám výpravným. V rámci knih výpravných se nacházejí celkem tři podkategorie. První z nich je Pentateuch, to znamená knihy Genesis, Exodus, Leviticus, Numeri a Deuteronomium. Jde o naprosto specifickou skupinu knih, které na základní dějové výpravné linii obsahují spoustu dalších žánrů, jako poezii, zákony a podobně. Další skupinou jsou knihy historiografické, nebo historiografická díla. To znamená tři skupiny knih, které popisují dějiny a interpretují je. Nejbliže z našich dnešních žánrů asi mají k učebnicím dějepisu, byť samozřejmě v provedení obvyklém spíše pro starověký přední východ než pro nás. Patří sem v prvé řadě deuteronomistické dějepravné dílo, to znamená knihy Josue, Soudců, dvě knihy Samuelovy a dvě knihy Královské. Dále kronikářovo dílo, to znamená první a druhá kniha letopisu, případně první a druhá kniha kronik, Ezdráš a Nehemiáš. A konečně dvě knihy makabejské, čili první, druhá makabejská. Třetí podkategorií dějepisných knih jsou novely. To znamená knihy zasazené sice do historického kontextu, ovšem vypravující nějaký příběh s pointou. Z našich literárních žánrů, dnes obvyklých, se blíží asi nejvíce dnešním historickým románům. A byly by to Rut, Ester, Tobiáš, Judit a Jonáš. Druhou žánrovou skupinou jsou knihy obsahující poučení. Sem spadají dvě podkategorie. V první řadě je to tzv. Školská moudrost. Jsou to knihy mající podobu didaktických textů či učebnic, dneska bychom asi řekli nejspíše učebnic etiky. Jsou to knihy přísloví a Sýrachovec. Druhou podkategorií je tzv. Spekulativní moudrost. Sem spadají knihy mající charakter spíše delších tematických esejů, často spekulativních a argumentativních, což jsou v tomto případě knihy Job, Kazatel a Moudrost. Kdybychom přirovnali knihu přísloví k učebnici etiky pro základní školy a Sýrachovce k učebnici pro střední školy, v případě spekulativní moudrosti bychom mohli hovořit asi i o vysokoškolských studijních materiálech. Pozor, hovoříme jak o způsobu vyjadřování autora, tak o obsahu, avšak rozhodně tím nechci říci, že texty určené pro základní vzdělání jsou nějak méně hodnotné než ty určené pro vysokoškoláky, což platí jak pro právě pojednávané starozákonní knihy,
tak pro současné výukové materiály používané na našich základních, středních a vysokých školách. Poetické knihy obsahují jak jinak než poezii. Poetické pasáže najdeme samozřejmě i v mnoha dalších knihách, v dějepisných i v prorockých. Ovšem zde máme na mysli knihy, které jsou celé psány jakožto poezie. Jsou to jednak knihy obsahující lyrickou poezii, jednak modlitby. Lyrická poezie se nachází ve dvou knihách, totiž ve Písni písní a v Pláči. Zatímco Píseň písní je silně pozitivně laděná, je to vlastně milostná poezie, Pláč je naprostým opakem. Modlitby se nacházejí pouze v knize Žalmů, což je sbírka 150 modliteb a nejvíce se podobá asi dnešním kancionálům. Čtvrtou žánrovou kategorií jsou prorocké knihy. A tím mám na mysli sbírku prorockých výroků. Protože ne všechny texty označované v křesťanském nebo židovském dělení za prorocké jsou takové i žánrově. To jest ne všechny jsou sbírkami prorockých výroků. Nespadají sem například Jonáš, což je z žánrového hlediska vyprávění, Daniel, což je napůl vyprávění a napůl popis apokalyptických vidění, a je otázkou, zda sem spadá Báruk, byť ho tu uvádíme. Každopádně pro potřeby nějakého užšího dělení a lepší orientace uvedu ještě dvě podkategorie sbírek prorockých výroků. První jsou prorocké knihy datované, to znamená ty, které kromě toho, že obsahují prorocké výroky, obsahují i jasný údaj o tom, z jaké doby tyto výroky pocházejí, respektive kdy daný prorok žil. Je to velmi důležitý údaj, který říká, na jakém dějinném pozadí má čtenář tyto výroky interpretovat. Tyto výroky totiž nejsou abstraktními nadčasovými výroky, nýbrž slovy, kterými se Bůh vyjadřuje v dané době a ke konkrétním událostem. Jsou to knihy Ozeáš, Amos, Izajáš, Micheáš, Sofoniáš, Jeremiáš, Báruk, Ezechiel, Ageus a Zachariáš. Druhou skupinou jsou prorocké knihy nedatované, to znamená knihy, které tento datační údaj postrádají, což jsou Joel, Nahum, Abakuk, Abdiáš a Malachiáš. Ačkoliv je někdy velmi snadné tyto výroky datovat, například u Nahuma, autor tuto informaci neposkytuje a tedy ji snad ani nepovažuje za důležitou. A kniha tak, na rozdíl od knih datovaných, získává jistou abstraktní univerzální výpovědní hodnotu. Vazba na konkrétní události je potlačena a dopředu se dostává snad jakási univerzální výpověď. Jak jsem řekl, zbývá jedna kniha, která je žánrově jen obtížně zařaditelná do výše zmíněných kategorií, a to je kniha Daniel. Kniha Daniel je žánrově složena v první polovině a v katolické verzi knihy ještě na samém konci, respektive bychom také mohli říct i v dodatcích, obsahuje sbírku krátkých vyprávění, v druhé polovině potom sbírku apokalyptických vidění.